musíme posbírat co nejvíc ztracených krasavců, než se vydáme k planetě K, protože čím víc krasavců zachráníme, tím víc nám to bude společně myslet, že jo. Asi bych opět dal vyhledat další raketky a podíváme se, kde jsou další krasavci. Super nápad, ale můžete nám vysvětlit, odkud jste nabrali česky? No jo, chobotnice vám vymazali paměť, my máme v raketce automatický překladač, takže česky jsme se ani nemuseli učit, ono to prostě samo překládá to, co říkáme, abychom si všichni rozuměli. A už to našlo další raketku, no to teda trvalo, honem zavolejte na to, více krasavců se vždycky hodí, prosím zvedněte to. Haló, tady Aliance krasavců a krasavic, konečně se zase po dlouhé době vidíme, jak na tom všichni jste, co ty chobotnice udělali vám. Nám antikrasavcům naštěstí jenom to, že nám pomíchali hlasy, takže máme všichni stejný hlas, to není zase tak hrozné. Mě ty chobotnice normálně, že rozpixelovali, ale tady krasavci mě z toho zakletí vysvobodili, to musíš vidět, co máme za super vymoženost. Ale nám sedmi krasavcům, jakože tady nám sedmi ty chobotnice úplně vymazali paměť, takže my si vás prostě vůbec nepamatujeme, ach ty zlověstné chobotnice. To jsme rádi, že jste se z toho dostali, my jsme tady totiž uvězněni a nemůžeme se s tadyma dostat, že nás budete zachránit. Samozřejmě, že budeme, v žádném případě vás v tom nemůžeme nechat, už tam za váma letíme, tak zatím ahoj. Tak kam jsme to vlastně doletěli, no jen to neglíze 667 cc, víte co tady je? Neopíce, fakt ne, a sakrano, já jsem to říkal, ježiši, kolik těch raketek máte, no nezbláznili jste se. Zkuste udělat to, co minule, jak jste doletěli k tomu plynnému obrovi, pamatujete si to? Jo, to si pamatuju moc dobře, to je prima nápad, jenom by ty opíce museli přestat odešat vylítávat, no konečně tak zkusíme doletět k té nejbližší exoplanetě a uděláme něco, aby do ní narazili. Fakt si myslíš, že se ti to povede? Tak a teď rychle pryč, jo, narazili tam aspoň některé, je vidět, že opíce fakt nemají rády cizince. A fakt nemají rády krasavce, tak ještě jednou to zkusíme, hehe, ty opíce se fakt nepoučí, zase tam narazili, no myslím, že to by stačilo, musíme vysvobodit ty krasavce, ježiši, brzdi. Tyjo, vy jste tady, vy jste nás odtud fakt dostali, jsme volní. Ale tak trochu se bojím, že jsme si zase rozbili raketku. Ano, jasně, už tu jsou ty opíce, to jsem si mohla myslet. Jděte pryč, co si to dovolujete, my vám dáme takto věznit, krasavce, to uvidíte. Teď by se opravdu hodili ohýnky. Jaké ohýnky? No to jsou takové ohýnky, pomohly nám spravit raketku a porazit chobotnice. A oni fakt přiletěli, tady vidíš, toto jsou ohýnky a naše raketka zase funguje. Dokonce máme takový to skvělý pyromanický štít. Ty kráso, co to je za ohýnky, to je fakt úžasná věc, kde jste je našli? V soustavě Tau Ceti jsem je našla na druhé exoplanetě od hvězdy. A fakt fungujou jako štít? A pozor, opíce, no vidíš, opravdu fungujou jako štít, akorát tady je jedna malá nevýhoda, že když se dostaneš moc blízko ke hvězdě, tak je asi myslím, že odfoukne hvězdný vítr, nebo nevím co, no prostě se zničí. A taky se zničí, když opustíš soustavu, asi že proletíš přes heliopauzu, nebo já nevím. Kdo s tímhle můžu poradit, zase já s ohýnkama, no teda nepřímo s ohýnkama, ale s podobnýma mám zkušenosti, takových jako že mimozemšťanů, co vytváří štíty, je hodně, ty je můžeš takto zasunovat a vysunovat, a když je zasuneš, tak se nerozbijou, mám s tím zkušenosti. Ty seš krasavec, inteligentní, jak jsi na to přišel, to je fakt skvělá věc, to jsme fakt měli vědět dřív. No není čas ztrácet čas, zkusím ještě použít vysílačku a najít další krasavce, jestli v Mléčné dráze ještě jsou, nebo už musíme do dalších galaxií. Tak jo, ale jsou tu opíce, já pro jistotu odletím, no nejdřív zasunu štít, tak a až teď odletím pryč od opíc, ať nám ten štít nerozbijou. Je to bych taky možná mohl říct, každý štít má omezený počet životů, u ohýnku nevím kolik to je, ale když jste u nějaké hvězdy, tak je fakt dobré štít vysunout, protože ano, když si zase zničíme raketku, tak ohýnky ji sice spraví, ale opravit raketku vždycky stojí víc životů, než jenom nějaké odhození. Ale koukni se na vysílačku. Tak co, našlo to něco, nejenom 628, ale to je tady na té glize, jo, tak našlo raketka 420, zajímavé číslo. Ty jsi to teda problikala velice rychle, ale všimla jsem si tam, že zajímavé vybavení, přenosná vysílačka, to mě zajímá, co to je. Zajímá mě taky, jestli to přijmou, doufám, že jo. Fakt to prosím přijměte, moc vás prosím. Haló, tady vysílač a přijímač, krasavec, vy už jste se z toho útoku chobotnic taky vzpamatovali, to je super. XD, ty máš úplně stejný hlas jako já, jak to jako je možné?
To fakt nevím, jak je to možné. A má tady někdo z vás stejný hlas jako já? Ty kráso, tohle už fakt nemůže být normální, to fakt nám museli ty chobotnice úplně totálně pomíchat hlasy, jako kdyby si mysleli, že to nám nějak zabrání v tom, abychom je porazili. A proč si vlastně říkáte vysílač a přijímač? Jejda, to je taková nešťastná věcička, co se nám přihodila, my dva jsme totiž měli takové dvě přenosné vysílačky, že jsme mohli na extrémní dálku volat, a to i bez raketky, ale jak nás ty chobotnice odstřelili, tak nám zbyla jenom jedna. Tak jsme ji rozdělili na vysílačku a přijímačku, takže to naše volání je takové, že buď jeden z nás musí být v raketce nebo bez raketky, je to volání jenom jednosměrné, je to dost hloupé. Já si to ani vůbec nepamatuju, že jste něco takového měli, protože chobotnice nám prostě vymazaly paměť, ale v každém případě letíme za váma. Věříme tomu, že se mně podaří vytvořit další vysílačky. Podařilo se mně poskládat stroj času. Vysílačka s kvantovým provázáním by neměla být problém. Jo, už vás vidíme, to už asi můžu zavěsit. Samozřejmě, že to už můžeš zavěsit, tak zatím ahoj a hned znovu ahoj XD. Nevíte náhodou, kterým směrem se máme vydat, abychom se dostali na místo, kde byla planeta K? Bohužel nevíme, pro všechny z nás to byl takový šok, že to neví asi nikdo, je to smutné, ale co s tím naděláme? Co ale víme, je, že se nám podařilo detekovat raketku číslo 969, ale když jsme se tam zkoušeli dovolat, nikdo neodpovídal. Zkusila bych to ještě jednou, co ty víš, možná jenom byli někde daleko od raketky a volání neslyšeli, je to klidně možné. My už jsme to ale zkoušeli několikrát, asi 10krát, a nikdy nikdo nijak nikde nic. Aha, tak zpět musíme zjistit, co je špatně, stav baterie 69%, tady fakt bude něco špatně, ani jméno objektu se tu nezobrazuje, kde vlastně jsou. Ne, to neříkej, že spadli do černé díry, to nemůže být pravda. Možná ani přímo nespadli do černé díry, když jsme raketku detekovali, nebo možná tam spadli, ale nějak si záhadně přežili. To nezjistíme jinak než tak, že? Jo, počkat, můžeme odletět? Jo, můžeme odletět, nic důležitého jsme na exoplanetě nenechali. Tak dobře. Spojíme naše dvě raketky dohromady, máme to, zase jsme se o kousek přiblížili tomu našemu ultimátnímu kolosu, nyní letíme směrem k té černé díře, musíme je nějak vysvobodit. Tak už brzdi, přece brzdi! Jo, to jsou ti retrográdní LGM z té Pišvejcovy transformace kosmické a Okounova horoskopu. No a teď jak se odtud dostaneme? Nech to na mě, já jsem krasavice inteligentní, v této situaci už jsem jednou byla LGM, mě totiž hodili do Sagitária a tady krasavci mě zachránili. Krása, jsme venku a teď bych použila ten náš programek, snad nám pomůže krasavce zachránit. Pišvejcova transformace kosmická nachází řešení fantastická. Máte šestý smysl na vycítění jistých a únikových poloh. Jedna taková je vám v této rotaci doslova na dosah krásy, tak mějte oči do kořán, podobná šance už by se nemusela opakovat a byla by velká škoda, pokud byste si ji nechali utéct mezi připojováním a událostmi. Nebojte se ukázat své svěžné stránky a přiznat, že se k vám cos přidruží. Vnitřní krasosběr.